K nemalé radosti příznivců i samotných hráčů a vedení oddílu, navíc proti jakémukoliv očekávání, postoupili hokejisté AZ Havířov do vyřazovací části play-off první hokejové ligy a soupeřem jim byli hokejisté z Vysočiny a HC Dukla Jihlava. Po dvou vyrovnaných, přesto prohraných utkáních v Jihlavě a domácí prohře i ve třetím vzájemném zápase na Havířovském ledě, nastupovali hokejisté domácího AZ ke čtvrtému utkání s odhodláním alespoň jednou zvítězit. Už v páté minutě zásluhu Petra Kanka se sice ujali vedení, ale hosté ještě do konce první třetiny stačili vyrovnat. Ovšem se rozhodlo v úvodu třetí třetiny, kdy jihlavští vsítili druhý gól a nakonec po vítězství 4-0 v celé sérii se radovali z postupu. Hokejisté AZ odvedli za celou nováčkovskou sezónu v první hokejové lize vynikající práci a zaslouženě patří jim, trenérům, realizačnímu týmu i vedení velké poděkování všech příznivců havířovského hokeje. Z úst těch 2381 diváků po utkání AZ Havířov HC Dukla Jihlava 1-2 znělo celou kápu z kápneu arénu zasloužené a jednohlasné. Hoši, děkujem.